Tak ahoj, vítám vás u mého dalšího videa. Dnes si povídáme o Frapsu a Bandicam, o výhodách a nevýhodách obou programů. Jak víte, Bandicam a Fraps jsou oba natáčecí videa. Jak vidíte, taky já natáčím přes Bandicam. A taky vám řeknu proč. Zvolil jsem si Bandicam před Frapsem. Mně se líbí víc Bandicam a víc to má hodně výhod před Frapsem. Takže za prvé, Bandicam, s tím, když natočíte videa, rovnou můžete dát do YouTubečka. Ve Frapsu to nejde, to musíte převést do Movie Makeru. V Movie Makeru to musíte převést na nějaký program a z toho programu až na YouTubečko. Takže první nevýhoda. Druhá. Bandicam má lepší grafiku než Fraps, to o hodně. To jako bez problémů, jako bez diskuze. Točí líp. Za třetí, Bandicam. Jako s Bandicamem můžete dělat záběry, můžete to video upravovat. S Frapsem to nejde, to potřebujete zvlášť Sony Vegas nebo Movie Live Maker, nebo jak se to jmenuje. Windows Live Movie Maker, jasně, takhle. Fraps se natáčí takhle. A zapnu. No, tohle je Fraps. Fraps, prostě to nastavíte. Fraps má taky potíže, že nemůžete třeba natáčet jenom jako takhle plošinu, jo? Musíte prostě zapnout tady Hitmana jako hru třeba, nebo tamhle, já nevím, Templayer, Google a tak. Google ani nejde. To je další nevýhoda před Bandicamem. Bandicam je tohle. Jak vidíte, já teď právě natáčím. Tady, když to stopnu, tak prostě dám stop. Chápete? Pauze jako. To ve Frapsu, jak vidíte, nejde. Tady Fraps versus Bandicam. No, to nejde v tom. Ve Frapsu ještě tohle jsou výhody Bandicamu. Je taky Hypercam, ale Hypercam je hodně složitý, za prvé. Za druhé, Hypercam není v české verze. A když si stáhnete Bandicam plnou verzi, tak je to prostě bomba, nic jako před ním nestojí. Bandicam, já mám teď plnou verzi, ale Bandicam demo verze, to můžete točit jen 10 minut. To je na nic. Jako 10 minut. Já si tady nastavuju hodiny a tak. No, to by bylo snad všechno a se těším na vás příště a ahoj ahoj.